ahoj Michale, taky pozdrav. Takže co to je změnilo? Budeme o tom mluvit doma. Takže změnil se tady, že se tady udělal druhý patro. Jo. Počkej. Jaký jsme patro, vidíte? My to rychle ukázali přidělat. Ne! Zoukejte, udělá se tady těmto patro. Cože, jak to je? Papu Kde jsou otázky, co jste tady měli? Tady byly koně. Všichni nás drželi, tím musím úplně zpátky. Takže co máme v tomhle díle dělat? No, já jsem se s mým kámošem, Kostel jsem koukal. Kamera dílky. Koukal to, s mým kámošem Kostel jsme se koukali to, na komentáře. A to nějaký Pavel Zeman nám psal, že bychom mohli kopat uhlí a tak. No, pláč. A ještě super parličí. No, ještě svistá brýlí. Do pozoru mám. Takže, tady ani možná moc stříhat nebudu. Pokud mě tady je velké creeper, takový hajzlové. Míšla koštění. Tom, Mikal. No. Ale to každý ví, že to je naše Toma Mikal. Takže, když jsme naše zoje, a to... Ne, nevím, nevím. Pojď, víš, no, pojď za mnou. Tady živko, pán, kdo to byl? Já. Ten dív kopal to Michal Stel. Ne, to byl postel. To byla postel, ten kopal tadyhle. Pokud jste neviděli, první díl, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, sedmý, a to je můj osmý. Já ani nevím. Teď nás srali zombíci. Teď jsme někam pojď za mnou, kam jdeš? Tady. Tak já můj máhlák už. Počkej, já jsem zaplnil kočky. A jídlo. No, já to zatím budu kopat do stran. My to ští nemáš míchat. Takže ahojky. Jsme tady zase. A Michal. Nebo ale. Jsi smělý maso skopat, jábe. Už moje brýle se ještě nějakého creepera vydrží. Ne. Já jsem si dal jenom budu. Michal, ten garanť je jako divnej, ne? Ten garanť a Diory. Tak já jsem to nemohl. Ne. Jak to je třeba toho, ten mě říkal, tam plán kostlivec. Jo, ano. No jak to, myslím, to. Pojď to zničil, jo? Takhle, tam ještě nebyli. Okay. Někde bude spawn uhlí. Počkej, já se vykopu. Jo? Ještě.
Byla tady... Musíme se třeba mali tu věc dostavit. Ne, Jo, je uhlí. Čeko, ale tak teď to kdo. počkej. Ne? Jsem tu. Teď je troj rozčeští. Jo, Tam bych si ho nepůjdu. Teď to nějaká... what the fuck, kde to jsem? Je. Hej, to je to. Jo, počkej, já jsem dokupu to uhlí. Jo. Chci tu zranit. Nebo chci to zranit. On se to generuje teď. Cože, to je jako to. Takže teďka někde je spawn na pol. Takže jsme zpátky a jdeme tady něco dělat. Teď je voda tam. Už jsme šli? Ne? Ale tam tady něco dělat. Nebo jak? Jsem na stěnu. Uhlí. Dokopat uhlí. Už ještě, že mám poslední. Mám ze svůj těla korubovat. To je Iron Life. Můžu maselý? Ne, to uhlí to je Ještě, a ty můžu dělat malý skutky, dostali nahoru, jo? Paneš? Jo. To uhlí něco vyběhlo. Kam to skočilo? To je co? Myši. V dělách jsou myši. No. Můžou. A to jsem jak to skat. Jak ty schodil? Co tady udělal? Takhle, jen taky osklížím. Můžu sloužit, až se tak mohu před někým utíkat. Tam to... Ne to je. To je furt hloubí a hloubí. Ne. Ne, tam už to končí. Tam už je konec. To je rychle to ručkuji. A to ručkuji. What the fuck? Okay, chodí nahoru, jo. A to dělám na nohu. To tam. Tak ale bude zase proti bloky od sebe, jakoby. Nedokážeš, ne? Ale ne? Tupají. Tak může
můžeš ho skopat. Kde to tam to vlastně? Chceš ještě nějaký kamení? Ne, sedí mám. Dobré. Tady máš nějaký jídlo, já nemám. Jo, mám. Další. Ty už jo. Pojď se tady díle mít. Hop, a pojď. Hop, hop. A pojď to naše krásný schody. Teď to tady udělal já. Teď to jsem neudělal, protože já jsem dole. Nahoru prostě, jo. Tak sem. Co šlo? Pomáhá se tu. Chci nějaký žrádlo? Dobrá, pojď sem. Někam tady. To nikam mohlo být i zombičí. Já jsem... Mokmaři občí. No. Tak se mi zase. Prosím do vody ne. Ano? Děkuju. Zvezal. Hele, jo, to je zombíčí. A já už máš právě jakoby, že jo? No, to je... Au. Červu. Hele, já jsem skočil do vody a to je zombíčí. A jo, vlastně. Vidím železo. Sorry. Kam? Ne, to bylo něco jiného. On mi dal 5 To bylo. 5 HP. Jel s tím krumpáčem. Tak si do něj praštíte. Ne, uhlí podkopat. Tak ho znal plný HP, tak si do něj praštit a uvidíš, že se byl tě. Víš, dává jenom 3. To je něco 5. Ty hejdru. Hele. Strašně vlastně Hitler. Takže, my se s vámi rozloučíme už máme 14 minut. Takže. Měj se krásně, skládej se baky a Okay, ještě ne. Takhle to vypadá, už se koukaj. Takhle. Vidíte, tak krásně. Máš čau. Baba. Pojď, jak to tak si vylít. Počkej. Jestli to taky? Jo. Takže. Pa.